Ako koza, a sedem včelkoleťa, to jsem já, koza lohatá. Jdi pryč, nebo tě nabelu na lohy a na to neumím. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Vika Šala. Ano. Je to moc, jo. Já jsem mu dal. Tak na zdraví, ne? Ale tím to skončil. A ty jsi byla hysterická. Ty jsi byla hysterická. Jenomže to je to, co děláte. Tvoj. Počkej. Budeme na tí pít, ne? Co? Máš kouzelku ještě? Chvilku moc. Zdraví. Kalíme. Mně došlo pivo. Ty jsi řekl. Tady ještě? Jo, tak.